Takže ahojte všichni, dneska vás vítám u dnešního videa. Dneska si tady zahrajeme Fortnite. Druhý video, teď je první díl ze Fortnite. Jsem na kanále Nuninka a dneska si tady zahrajeme solo rankedy a jsem tady zase s mým kámošem Víťou. Ahojte lidičky. A on mi bude tak trošku pomáhat. Začala jsem Fortnite hrát v 6. No a jako to musíme to vyhrát, že jo? A Víťo, fandíš mi? Ano, až moc. A možná já bych chtěla padat na vlak. Ano, na vlak. Ale ještě jako nevím, jestli tam nebudou padat nějaký týpečkové, ale ten vlak je tady, takže jako by tam někdo nemusel padat. No a doufám, že to vyhrajeme teda, protože jako chtěla bych hodně vyhrát. Už jsem tak rok nevyhrála. A to mě štve. Já rozsekám. Tady, nevím, jestli ten vlak vidíte, je takhle tady. Vy ho nevidíte asi moc, ale vypadá to, že tam teď žádný lidi nepadají. Jo, nepadají tam žádný, takže to je výhoda. Budu mít ze začátku modrou brokovnici. Doufám, že tam padne modrá brokovnice. A když si budou komentáře zapnutý, tak tam rozhodně napište, jestli jste viděli nějakýho týpečka. A já jsem si ho ani nevšimla, protože to bych byla hodně slepá, jako, ale fakt hodně. Tak sebereme si tady nějaký zbraně, aby třeba kdyby na nás někdo chtěl jít, tak ať nemá šanci. Vypadá to, že jedeme městem a to se mi moc nelíbí, jako. To se mi vůbec nelíbí, ale nevím, jestli tady teď někdo bude, tak se nahýluju. Vypadá to, že tady nikoho nevidím zatím. To je dobře. Už jsme nahýlovaný. Se ještě nahýluju teď tím. Až asi až tady nebudeme v této městě. A když tak se omlouvám, kdybyste slyšeli nějaký divný zvuky. Se moc omlouvám. Já hodně doufám, že to vyhraju. A za 10 odběratelů a za 10 lajků Vítě bude hrát Fortnite. Ano, tak jo. A jakou máme tady? To si dělá srandu. Ale tady jako není žádná brokovnice, Víťo. No, asi si neměla štěstí. Jo, a když tak se omlouvám, kdybych nestavěla, já neumím stavět. Ano, neumím stavět. Jo, takže se když tak hodně omlouvám. Já vím, jsem nízká. Jo, já to vím. Tak vyhodíme tady tu. Hej, ne. Míňa. Nice. Nejedu tady ještě. A počkáme se, až vyjedu. Tak dobrý. A kdybyste viděli takový stopy, tak to znamená, že tam je týpek. Že tam je týpek. A musíme najít brokovnici. Týpek. Je tady týpek, já s ním nechci fajtit. Mám tam jít, Víťo? Jak myslíš? Třeba ho zabiješ? Třeba může mít brokovnici, viď? A to je jedno. Tak já tam půjdu na tajňačku. Když to tam pěkně prozkoumám. Jo. A teď. Brokovnice. Víťo. Ano? Já ho zabiju, možná ho zabiju. Víťo. Ty jsi dobrá, jsi ho zabila. Ale víš, kolik mám hápek? To nevíte, kolik mám ani hápek, dámy a pánové. 35. Mi zbylo.
takže se musíme nahylovat. Hustý, Víťo. Dobře to zabila. Vítě vám to klidně potvrdí, že jsem měla fakt hodně málo životů. Ano. Já bych vám nikdy nelhala. Ještě takhle. Omlouvám se když tak za ten zvuk. To by když tak bylo omylem. Tak doufám, že to je teď. Omlouvám se, jestli jste slyšeli takový divný zvuk. Mě volá sestřenice, ale já ji to teď nemůžu vzít, bohužel natáčím videjko. Víte, teď je moje oblíbená. Já nechci, aby mi volala. Já nechci. Vypnu se vyzváním. Jo, díky. Týpek, ale ne. Kde je? Jste hodně omlouvám za ten zvuk. Nebudu se hejbat. Nebudu. Doufám, že to dáme. Musíme tady takhle sedět. Ale aspoň, že už máme tu brokovnici. Možná se za tím týpečkem půjdu podívat, ale ještě nevím. On možná zmizel, nebo nikdy ho tady nevidím. Tak se půjdu podívat. Jasný, že je tady. Někde. Jo, já už vím, kde je. Vítě, mám jít za ním? Já nevím, jak chceš, můžeš. Takže teď měl být tady. A nevíte, kde je? Třeba bude obíhat venku, kolem baráku. To máš pravdu. Počkej, on by mohl být. Já se podívat nahoru. Tady jsem ještě nebyla, asi tady vybrat nějaký náboje do brokovnice. No, nedostali jsme náboje do brokovnice. To jako. No moc mi to tak nevadí. No tak kde tady furt obíhá? Já jdu na jednu stranu, on se najednou objeví na druhý. Teď je zase na třetí. To bych měla jít nějak vyřešit. Skáču. Někde to je venku má být. Dámy a pánové, jestli ho vidíte, tak mi rozhodně napište do komentářů. Rychle! No tak dnešní video by asi bylo u konce, přece jsme nevyhráli, takže doufám, že vám to nevadí, pokud byste chtěli další díl, jak tady Vítě nebo já budeme hrát Fortnite, tak tam rozhoďte, dejte tak těch 10 odběratelů, 10 lajků a ahojky! Ahojky lidičky!